hlavní dáme v pátě pokovná. Perfektní zkus, správné oko. Perfektní zkus a výbornou stavbu těla a super pohyb. Tak se rozejdeme, jo? Správná v typu. Správná v typu. Hlava správné velikosti odpovídá věku. Ideální zkus. Okouko standardní, výborná stavba těla, správné úhlení a pohyb, výborná stavba těla, správné úhlení a pohyb, výborné nasazení, korektně nasazení ocas, jo. Tady je to za pohyb, jo. A tři jsou teda, jo? Jo. Tak se rozejdeme. Nová, no. Pohyb, jo? Srst je standardní. Milá pojď teda stoleček. Rozporek. Ocas je korektní. Srst nemá ústavní kondici. Výborná rýna. Zostane já vám děkuju. Dámy ruka. Krásná sebe na svého pleku. Středně velká hlava, perfektní oko, perfektní nos. Perfektní. Pojďte, choďte, protože ať se rozejde, jo. To je opravdu exkluzivní zvíře. Teď já povedu. Vanda! Vando. Mm-hmm.
Rytní zkus, správný nos, správné oko, jo? Když ji někdo stojí za zádama. Výborná horní linie. Správná délka krku, nepatrně volnější hřbet, dvouletá pena, silná kostka. Charlotte. Stavěná dobře. Můžu do kotečka. Pán čtvrtý. Tadle paní třetí. Ale tam. O, bacha, kde dělá ten čísla? Obě věci tam odpátky. A ještě jedno kolečko. Teď jo. Nádherně ho nosí. A rychlej, jo? Nádherně. Pěknou hlavou, ideálním způsobem, správným nosem, korektní ocas, super hrudník, výborné a ještě jo. Jak je staráta penka? Čtyřletá penka. Přenastoupila. Plná kostra. A na stoleček. Korektního zkusu. Oko standardní, oko standardní nos korektní. Nepatrně přestavěná v zádi. Korektní srpenka. Hrudní standardní. Velmi pěkný pohyb a uhlení. Bej, hodná, my nám to příště neděláme. Přestaň mávat, če? Eduško. Takže máme zase tři veteráky, zase jim zapleskejte, prosím vás, souběžte. Ano, teď jim se, jo. Takže 13 letá Fenka pěkná v typu.
Eduško. Ve výborné kondici na svůj věk. Edi. Pohybová mechanika odpovídá věku. A ještě bude pohybová. Hlava v rámci standardu, ideální zkus. Ocas. Se v správném struktury. Výborná. Výborná. Pojďte na stoleček. Jste na 8,5 roku. Výborná stavba těla. Korektní pohyb. Úhlení. Správný ocas. První. A přestože je 13 let, tak je on pečován. Edi, Eduko. Pena má výbornou stavbu těla, perfektní uhlení a pohyb, výbornou stavbu těla, perfektní uhlení a pohyb, perfektní srst. Krásně se předvedla.